Čau tady, tak je Michal, vítám vás u druhého dílu mojí survival série tady na modovaném Minecraftu, mého vlastního modpacku a no, od minulého dílu jsem malinko hrál za kamerou, je to asi 10 minut, co jsem ukončil nahrávání, tak jo, čas si pouštím stopky, dneska máme úterý 8. srpna, teďka je 10 hodin dopoledne, tak stopky běží a co jsem udělal, tak jak jsem mluvil, tak jsem tady udělal ten vodopád. Takže vypadá teďka takto. Takhle jsem to tady propojil. Tady vlastně viděli jsme nějaký šuter, co jsem skopal. Jak dotekl a takhle to tady prostě teče teďka ta voda. Takhle a tady jsem to udělal takhle z díry. Udělal jsem si ta kýbl. A pak jsem ještě malinko hrál a udělal jsem si, že tam jsem si udělal takový mini políčko. Víty, šurkejdy, melony a ještě jeden bít, co jsem našel. Tak jo. No a v dnešním díle bych se chtěl ještě trošku tady pokračovat v průzkumu, hlavně bych se chtěl opět, proč se mi to tam minule tak lagovalo a pak půjdeme tam do té věže asi, co jsme tam našli. A neříct, jak si pát, co je ta tam. No a dneska taky budeme zkoušet hledat nějaký místo na bydlení a už je to tady. Tohle není dobré. Má 20 fps, 25, 21. Zkusíme je tam mít, snad nás tam pustí, když jak tam půjdu za kamerou. Víš, jde zpomalený. Tak. Běž. Zase je kde. Zase někde něco je. Ne, kašu na to. Jsem se nedá jít, jsem půjdu za kamerou. Nebo tam někam do těch planin. Mám i trošku snímky. No, chci, když si spravili snímky, furt to mám stejný, ale zkusíme jít tam do té věže, co je tamhle. Tam snad něco najdeme. Tu jak je to zpomalený. A už to reaguje normálně, teď se zase dávat pauso. Ne, tam budu muset jít do kameru, tam něco prostě je a to mě to hrozně laguje. Tak nic se. Ne, tam budu pak muset jít za kamerou. Mě prostě Minecraft přestává odpovídat občas. Chvilkama. Tak jo. Tam budu muset se mrknout za kamerou a uvidíme, co tam bude. Co na tom sámkama? Ne, co je zase tohle? Máš maximálně víc tý ramky, ne? Máš 8 giga, tyjo. Co víc chceš? Dobrý, už to vypadá, se možná trošku spravilo. Nebo ne? Tak, nech to. Ale pak budu muset mrknout na mapu, co to tam vlastně je. Tam fakt něco bude a to mě tam hrozně rýte. Tak. Čili musím zapamatovat tam tím směrem nechodí, když natáčím. Je to nebezpečný. Uhlí beru, nic víc nepotřebuju. A koukám, že nám zase zapadá slunce. Tohle se hodí. Tak. Nic. No co tady? No, melony mám, ty jsi vyšla na množem už. Je taky nic. To mi říkajte, že si odzad odnesu 7 uhlí a 2 chleba, to snad ne. No to snad ne. Co to je?
Jsme aspoň, a už jsme aspoň nahoře. Ne, co to je tady to? Máme 37. level, tam je před náma, ale aspoň ty dia, aspoň něco. Či máme na diamantový meč? Se hodí, tam něco je, co mě hrozně laguje Minecraft, začalo snížit. Takže dole prší. To je taky radost. Čo? Ty jsi vám přeskočil, to by mě zabilo asi. Doslova. Pro jistotu. Čekáme se, až to teče dolů. A využijem to. Krásně vám sněží. Já se půjdu vysprávě přes to a pak se půjdeme porozhlídnout. Hele, výborně, už to je dole, takže... Vlastně vezmu, krátce ještě vezmu dát tu vodu. Tak jo, dobré. Teoreticky já víkám, můžu vyskočit z toho, ne? No jasně. Tak jo. Dobré, tady nám prší teda. Takže já se vejdu vyspat. Až přestane. Pak se pravděpodobně moc ani odstěhu, protože nechci bydlet někde, kde když půjdu jedním směrem, tak mě spadnou FPSka na jednu až dvě. To pak nechci, že? Takže potom vyzabijeme, uděláme si z toho jídlo a... Půjdem někam, pravděpodobně někam tam tím směrem podél té řeky bych to chtěl zkusit. Já nevím, co bám, jak je ta řeka velká. A kde jste mě pršet? Přestane pršet. Uklidíme to důležité, což jsou ty dva dia. Takže vám říkám, máme na dia meč a na to jsme teda prošli tu věž, takže já se teďka tady mrknu tady podél té řeky už. Vlastně takhle jsou radnice, aby jsem věděl, kde jsem. Jo, to... Budu podél řeky, abych potom zároveň trefil zpátky. Tady tam ty věži jsme byli v minulým díle. Podobně asi přes 4 hodinou. Ten divný strom, co jsem si myslel, tak jako koukám klasický strom. Koukám, proč se tady to negeneruje v klasický Minecraftu, to už proto je, takže by to akorát do toho naprogramoval, ten mod. Můžeš by z toho udělat další volky a byl něco jako má 1/7. Tak. Ok, takže tady máme horu, tady koukám klej dokonce na té hoře. Asi pro efekt. To řekl, vypadá fakt dobře. Kde jsme tady? Forest. Je to není mega tiger, jak jsem si myslel, že to je jenom forest. Ale ten podzol tady je. Ach jo, tady je věž. Je tady věž a proto to dělá tady ten bordel. No víc, tak se nám dovolá aspoň pár ty věže, když jsme tady. Teda tady přesně ono takhle. Vím, že ono to už je vypočítaný ten terén a pak najednou přijde tohle to, že ta věž se... Tady se to takhle jako i bugne. To je přesně ono, o čem mluvím. A to takhle skáčou ty FPSka. To je nevýhoda. Ono to vede i dolů? Ne, nevede. To jenom vypadalo, jak tam byla ta tma. Dřevo se mi hodí. Co tu máme dál? Ale dobře, jak je ta věž relativně malá, tak... To nás tolik neudělalo. Bugu. Torče se mi hodí, ještě mám ještě další 3 staky, ale hodí se. Torče je nikdy dost. A proč se ta hlína v tom? Tady to dokonce ještě listí. Tady uhlí v tom. Prostě ani neprojdu. A to zasypalo. Tak kdyby se to zvedlo to ze země ta věž prostě. Najednou. No tohle se mi hodí. To je přesně ten problém tady to. Proto se to vždycky takhle seká. To bylo i tam. Tam taky úplně bude a tam bude něco většího. Že tam to. Ta věž za chvilku se přestala sekat. Tady to. Tam to nepřestalo vůbec. Tam pro ně bude něco velkýho, si myslím, možná další hra tam bude. No a další hra, vlastně první hra by to byl. Nevím, zase říkám, mu se potom mrknu na mapu. Nic.
Já proč těch ležích nic není, to se tady máme uhlí, železo, zlato a enchantované knížky a tady nic. Tady mám bordel samý. Tohle se hodí. Když si už to teď můžu udělat diamantový, takhle hodí se to. Nic. To už bude plně ano, to už bylo předposlední, takže tady jsme na posledním patře. OK. To se hodí. Tak jo, teďka jsme přišli, my jsme přišli tam odsud, tam je ta věž z minulého dílu. Tady koukám řeka. Končí nebo nekončí? Ne, tam pokračuje. Tam teče někde z hor. Tady jsme to vždycky mohli udělat další vodopád. Jo. A jinak... Máme se nám ještě načítá svět. Co jsme zkusili skočit do té řeky? Trefíme se tam? Není to vůbec jistý, tyhle, je to celkem daleko ta voda. Zkusíme to, mám 41. level. No a z těch spawnů se to levelím rychle. Uf, dobrý. Trošku se to naštěstí, seklovalo naštěstí nemoc, takže jsem neumřel. Tak, ale být, že to je snadně, takže to máme prozkoumanou další běž. Tak jdeme dál. Máme to, je něco asi jako symbol pramene. Jenom čekám, že tady spawnu nějaký další velký dungeon, tam se. No, už je to tady. Nebo ne, nebo že by to bylo jenom, jak se mi načítá ten samotný svět. A ne, to se nikdy jako nelagoval, tady bude něco dalšího velkýho. Proč to zase musí v tom lese? Je to prostě nejvíc zaseká ten svět. Proč to nemůže být někde na planina, tam to ničemu nevadí. Ne, nebo potom budu muset nějak upravit, jo, tady to není možný. To není možný. Ach jo. Tak co to je? Tady jsou planiny, OK. Co hodí? Ne, tam prostě něco je zase v tom lese. V tom lese zase něco je. Vypadá to, že průzkumy budu dělat asi za kamerou. To budu prozkoumávat za kamerou, dáme koukám další věž. Jo, průzkumy budu dělat za kamerou a na videu si vždycky budeme jenom ukázat, co jsem našel. Pokud se mi to nepodaří nějak nakonfigurovat. Nějak ten spawn rate nebo něco. To není možný, dáme další věž potom vzadu, OK. A než jdeme sem. Tady jsem se to vždycky potom klidně až zabydla. Jakmile se mi to tady načte, to si sem ještě tak vrátím za kameru a nechám si tady pořádně načíst potom a říká, tady bych se klidně potom až zabydl, třeba v té hoře, to nevypadá vůbec špatně. Skopnu to? Jo, ještě nemám pištěnou obtížnost, to už bych tady několikrát umřel. Díky těm lagům. Tak si ale vem ty ramky víc, ty vole, proč na našem 600 mega? Jo, kolik tam je? Ty vám on tam nabízím 8 giga, on si vezme jenom 600 mega, pak není divu, že se to jako laguje. Dřevo beru, jdem dál. A už to je právě, se to asi malinko spravilo. A mám nápad, můžu dělat průzkum, já budu dělat formou timelapsu. To pak nebudou ty lagy tolik znát. Pro vás.
Vždycky zrychlím a je to lepší. Říkám, tady to je fakt nepřístojný. S kým se to načte, tak to je konec. No. Tak. Tak. Dobrá, nic. Ten gravel potom někde vyhodím, ten nepotřebuju. Akorát mě zbytečně zabírá místo. Tak jo. Jo, tam vize už je předposlední patro to nade mnou. A pak už jsme nahoře, OK. Kaš? Ano, jsme nahoře. Tak. Nic. A poslední podia. Nic. Oh my god. Tak a teďka jsme přišli na takto. Jo, tady vlastně takhle jsme šli podél té hory, jasně tam je ta věž poslední, ve který jsme byli tam v tom lese. OK, takže tady tam je nějaká kývka, já nevím, jestli se klidně zabydleli. No tady v té hoře se zabydleli, jo, to by mohlo být dobrý. To by mohlo být hodně dobrý se zabydlet tady v té hoře, co? Hej, to nemuselo být vůbec špatný. Teď co, já si tady takhle dám screen. A se mi zády načtou ty stromy a si takhle tady dám screen. To je to vždycky potom může použít jako náhledák. Pojď počkám až. Tam nekoukám další věž, ale kvůli tý se to tolik logovat nemohlo. Tam bude něco většího podle mě. Tam si myslím, že bude něco většího. Takhle nějak ten screen. A tak, jo, výborně, to by mělo stačit. Už to steklo? Tak to zjistíme. A už to steklo, akorát, že na druhou stranu, jak to nepotřebuju. Tak co tady? Jo, akorát, že tam musím trefit, dobré. Já jsem vůbec, já jsem tam tu vodu nechal. Do prčic, no nic, už tam pro ní nevracím, no tak aspoň máme upozornění, že jsme tady byli, já se teďka chci plát nahoru na ten kopec. Vodu si někde doberu. Teď chci na tu horu. No to vždycky jsem se mohl hodit jednu z těch pedál, já se nechci zbytečně vypotřeboval, co jsem někdy byl hodit. Co se tohleto? Co se tady kde načítá? V těch horách přece nemůže být žádný dungeon, ne? Tak je vidět, jak asi může. Je to základ jako kopce generuje v klasickým, jo? Se bojíte, jak to je krásně nahoru vyskákat. Musí být žádný profi parkourista tady na to. Kam to základ generuje v klasickým Minecraftu? Kdyby to nebylo tak těžký o to ten mod zakomponovat, ne to Java kódu, který generuje světy. To přece nemůže být nic těžkýho. Tam jsme byli. Mám pocit, že ne. Věží je fakt hodně. To je dobrý. To je aspoň loot. Jsme nahoře. Jaký jsme výšce? No, 173, to není vůbec malá hora tohleto. Tam jsme byli, já mám pocit, že ne. Tam jsme nebyli. A vypadá to tam ani koukám truhla. A, není tam truhla. No nic, tak já se vrátím teda.
Vrátíme se a hod průzkumy budou v timelapse, jako tenkrát ten jeden v Hexitu, co jsem dělal sám. Bez Vanyho, tak tady to hod bude to samý, už je v timelapse. Doufám, že tam nebude nic velkého tam. V tom lese. Ty lesy jsou taky všude, takže od dřevo nouze nebude. Pořadnice mám, kam chci, jestli chceš tak postavit ten barák, tam koukám další věž v tom lese, to zase bude stranda, jo. Ale dobrý 20 mám, takže, a už to spadlo. Ne, už se potom bude muset upravit nějak. Už já nevím jak. No, možná jsme tenhle ten díl dali trošku kratší, než minulé bylo trošku delší. A já to tady ukončím a vrátím se za kamerou. Vrátím se za kamerou a... trošku nahraju za kamerou, dám si už nějaký zásoby malinko. A trošku tu tady projdu, ať se to trošku víc načte. Ok, jo, děk, já to tady pro dnešek ukončím, děkuji vám skvěle, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam zapomenete ohodnotit, já si vaši hodnocení přečtu. Dneska to tady bylo malinko kratší tenhle ten díl, za to se omlouvám, ale já už tady to hraju, jo. Přes hodinu, takže už to je možná trošku i poznatovým komentování a no a tady za, do příštího dílu malinko za kamerou projdu, zkusím objevit nějaký větší dungeon než jenom věže, zároveň se možná už pravděpodobně i přestěhuju, udělám si nějaký zásoby jídla a no v příštím díle pravděpodobně už budeme hrát na obtížnost, tak jo, no a asi někdy u dalšího dílu zatím, ahoj.